Zlobři mají vrstvy! Jednoduchá matematika! Yeah, čau, zdraví vás, Vito, už u nového custom story z našej amníži spolu s Vampem. White people's cocks bounce on my dick. Ano, to je moudro večera a moudro tohodle měsíce březnového, v kterém to vy vidíte samozřejmě, lebo já mám pretočené videa, takže. Ne, teďka si dáme takové prostě předsevzetí na tyhle custom story, že v každém měsíci prostě dáme nějak, když dáme nové custom story, tak dáme nějaké moudro, nějaké poselství do toho měsíce. Ano, takže dnešní moudro je, že péro bílých lidí se odráží. Ty vole! Ano, jste to slyšeli, že péro bílých lidí se odráží od vampové kachny. Nicméně, my bychom se mohli pustit do custom story, který je pokračování vlastně na minulé custom story, nebo aspoň mělo by to tak být. A je to can't remember. Continuation. Continuation. Motherfuckers. Takže tak. Já to asi přeložím. Já neumím ani číst ani překladat, to je to. Já jsem překládal furt, takže tentokrát budu číst já. A teď to přečtu takhle jenom pro tebe. One night you wake up in your bed, but you can't remember what happened in the last few days. You know that feeling, but what is going on? Můj pokus o britskou angličtinu. Takže... pokud se divíte, že ty vole na webce jsem nalepený, tak nevidím na ten monitor, ty vole. Ne, já jsem nalepený na mikrofonu, takže to je v pohodě. Jednu noc se probouzíš vo svojí posteli a nepamatuješ si, co se stalo posledních pár dní. Jo. Že prostě nevíš, co se děje. Znáš ten pocit, ale co se děje? To mi nevychází prostě. Ty Američani prostě neumějí dělat popisky. Dáme start. Sereme na to. Prostě byl jsi prostě pro laiku vysvětlení, jo? Jeden den prostě byl si na nějaký spařce, ožral se z divole a pak na druhý den si zaspíval tuhletu písničku. No a zbudil si se a tak. Přesně tak. Taková menší trivia, jako vždycky do nějakého videa, jako posledně to bylo s čajem, tak teďka držím hrnek, který nemá vůbec ani ucho, tady vidíte urvané ucho. A ne, v tomhletom hrnku není čaj a ani nebyl čaj. A to z toho důvodu, že jsem zkusil jednu z takových těch instantních polívek, co si můžete normálně ze sáčku dát do hrnku, nemyslím tím čínské instantní polívky, myslím. Polévky od Madhouse. Prvý zaručeně vždy. A byla to hrachová polívka, takže jako docela good za mě. Tak. Na podlaze vedle toho lektvaru máš notík. Když chceš ho můžeš přecižit, dám... já Mementos vlastně nemám. Jak se dávají? Jak? Mko? No, ale jako to, že bych chtěl... dobře. Když chceš, tak to můžeš pročíst, já bych to možná zkusil přeložit. Já to rovnou přeložím. Myslel jsi, že mě můžeš zabít? Jsem živá a moje monstra taky. A zabili jsme všechny, jenom kvůli tobě.
Vypil jsi znovu ten lektvar šílenství, takže teď ztratíš paměť a budeš mít šílené vize. Znovu! Dej to a pojď ven. Lady Hitler. Ty vole, tak tenhle tvůrce Custom Story mi krásně nahrál do karet. Mi krásně nahrál do karet a do mého editu, za což jsem mu velice vděčný. A to jsem zvědavý, co tam zase vymyslíš, ty ptáku jeden. Vidíš. Tady je další note. Mm-hmm. Jo, kde? Já jsem teprve vyšel z první místnosti. What the hell happened here? Na stole. Když chceš, tak ho pak přečti, já to už ho nebudu otvírat. I know you can't forgive me because of what I have done, but the monsters are in your house and they imprisoned me here too. I'm in your storage room, but I locked the doors. You have to find a crowbar here somewhere to open it. One monster took your front door key to the archives. We have to get the key. Please hurry. I can hear him. Mr. Bonin. Oh, Mr. Boner, jo? Jo, jo. Tentokrát jsem se už ani nesral s tím, bych to překládal, protože prostě fuck it. Já věřím, že naše... Páčidlo najdeš ve skříni. Teď jsem ho našel, jo. Děkuju. Že naši velice vzdělaní žáci a 9-year-olds určitě budou znát angličtinu. Oh my god, it's Mr. Bonin, I have to get out of here. Když vyjdeš okrem, tak najdeš Mr. Bonina. Jo. Hádej, co jsem chtěl udělat s olejem. Nevím. Já jsem si chtěl teda rozsvítit lanternu, kterou nemám. Já jsem si chtěl napnit lanternu, kterou nemám. Já jsem chtěl rozsvítit. A našel jsem sanity potion. Já jsem našel laududádum. V té hale. Jo, já jsem našel lanternu už. A v ní další olej, jo. Ale nemůžu ji zebrat ještě. Protože jsem... To jako... Že jsem fita. Jo, ty jsi opišel tudy. Ne? V truhle. Ne! Jaký truhle? Ne, pane, máme tady monstrum. Máme tady první monstrum. Je to Grum. Morzol? Takže Morzol. Ano, ano, a to nebude pan, ten pan tak, Bowler? Tak, hopa, Gulo Motobene. Tak mu říkala moje kamarádka, kterou jsem znal a ještě asi je i na Facebooku je z Finska, která prostě mě sledovala nějakého Fina Let's Playela. Děkuju. A ten prostě mu říkal Morzo. Pane Grunte, nevím, prosím nadrbte si. Tady máte vázičku, dejte si do ní třeba kytky, teďka byl Valentín, teda vlastně vy to vidíte už v Merci, tak ty vole, bude Mezinárodní den ženštin. Nebo teda říct, byl vlastně. Jakože vy to vidíte 8. Takže to bylo včera. Včera byl Mezinárodní den žen. Takže pane, aha. Jestli máte nějakou přítelkyni, pane Grunte, tak běžte za ní. Já nejsem vaše přijatelka. Běžte za ní, prosím. Ne, zbytočně se tady budete rozčilovat. Já se nepodvolím. Můj prdel už to nepadá. Jsi si jistý? Ano. Ty jsi řekl Gruntovi, ať si do té vázy dá kytku, to znamená ty mu dáváš tu kytku. Já mu dávám vázu. Ty mu říkáš, že... Já mu dávám vázu. Starožitnou váhu. Tak kdo mu dal... Ty bohu, já nemůžu tak kdo mu dal tu... objednat je. Já mám 3 tečky. Já už prostě nemám na kdo toho Grunta slov. Kytku? Mám jenom 3 tečky. Dobře, kdo mu dal tu kytku? Vy to, kdo mu dal tu kytku, kdo mu řekl, že je píč? No já ne. A sklaboval jsem teďka právě. To je hezké, já tady zhledám ten klíč. Jsem přišel do té místnosti, odkud přišel a ten Grunt. A ještě ho tam máš? Už mám front door key, tak key to leave my house. Co mám? Dobře, jo, hej, tak na tobě seru a... Tak to teď... That was close, our citizens really dead, maybe I can find some people in the village who are alive. Jo, já jsem mu utekl teda poměrně snadno, protože on byl fitoun a jako...
On byl tak strašně pomalý, že mě ani nezasáhl. Ani mě takže... ne, já jsem se s ním tam trošku pohádal a... Pak jsem šel... Začínám, ale já začínám... jsem si všiml, že já jsem šel... Oh! Na začátek! Už mám tripodo. Na začátek jsem šel, pane! Pane, ne, prosím! Už... Pane, tady máte starožitnou váhu číslo 2. Prosím, prosím. Už já nedělejte to. Mám místo. Už mám ze sanitky 3 tečky, tak... Já mám přiražení. Mám další. Protože já jsem si dal sanity pod tím. Mám... Pane. Au! Pane. Blať! Teďka mě zasáhl jednou. Protože tu s ním fajtuju. Bizděc. Já fajtuju Grunta. Mám tady další Prvnička note, jestli o něj máš ten zájem. Můžeš klidně. Pane, já tady mám stůlek. Pane, nechoďte tady. Nechoďte, prosím. The fan. Prosím, ne, prosím. Prosím, Ondřej. Ty vole, Ondřej, já mám 3 tečky. Klidně, klidně říkám. Tak já teda počkám, až to uděláš. Klidně mu. Lord Beck, where are you? The fence is standing and I will barricade my house now. If you see Mr. Rieger, you should ignore him because he is going crazy. The last time I saw him, he was climbing up the house. Anyway, I lost my chipper at the sewer. We have to pull the secret lever to open the wall. Good luck, Lord Beck, the mayor. Mhm. Zas to bude ty on s tím chipem a Dalem, no. To bude sranda. Mhm. Jo jo. A doufám, že máte rádi moji britskou angličtinu, protože já si na ní dám vám sakra záležet. Já si dám záležet na mojem zhuleném pohledu, který teďka mám. Mhm, zeleném pohledu, cože? Ano. Dobře. Prosím už zmizt, abych udělal rád nějaký progres. No, děkuji. Je tu další note, který se jmenuje My Last Words. The monsters of Lady Henke came to our village and they killed everyone. I don't know when they will find me here, but if somebody reads this, teda tam chybí esko v tom read, protože if somebody reads, then you should take my hammer because you have to destroy the fence which the mayor built. Now hurry, before they will find you, Mr. Laban. Mhm. Tak to byla nějaká kde dráha. Kde jsi našel Ban. Ten front key, nebo co? Protože já jsem mám zhulený pohled a ona mu nepomáhá ani rozsvícená lanterna, jako. Fatante. Mhm. Fatante podruhé. Ty jsi... Tady je páka nějaká. Jo, komnatu jsem otevřel. Ano, takže jsi otevřel komnatu. A když půjdeš dál dozadu, kde je ten plot takovej kovovej, tak tam nahoře v té kulně bude hammer a přijde tam. Dal jsem si mementos nějaký a už vidím tu kulnu. A barel. Tu kundu, ano. Po mně hodí někdo. Ano, už vidíš tu kundu, že? Jo. A starožitnou váhu. Tak já teda půjdu tady dolů do podzemí, abych ti mohl vyspoilerovat všechny šťavnaté momenty. Tak, tady je Laudarum. Děkuji. Je tu pane voda. Brute, prosím, já jsem zase skončil ve skříni jako v minulém custom story, takže si zaspíváme teďka. If you're happy and you know it, clap your hands. Zrovna to jsem nemyslel, ale v editu uvidíš, kterou písničku jsem myslel. Jo, je to Kang. Můj starý jo, přijatel. A tam, kde je ten Kang, tak úplně na konci té chodby je Chipa. Já to možná rašnu. Já jako mám zvuk Bruta, který jakože o mě ví, ale já jsem zavřený ve skříni. Zase jsem ji teďka vyvětral, ale... Myslím, že se pořádně pohřbil. Každopádně musíte, dámy a pánové, uznat, že úplně kiv tady v té hře nádherný. Pane Brute, au! Jak si opovažujete na mě sahat?
když je teďka social distancing, pane. Au! A znova jste sahal na mě. You have to carry on, ty vole. Normálně. Jedině, že bychom si chtěli zaspívat. Feelin! Ne, ne. Tímhle pozdravujeme mého kámoše, který se na to určitě bude dívat. Na webce uvidíš moji reakci na tu písničku. Ale touhle písničkou pozdravuji mého... kamaráda. Však v pohodě, já jenom jsem k tomu měl svůj vlastní nádor. Tak počkej, jako, tady je zase další domečok. No, zkombinuješ ho s hammerem. A pak to použiješ na ten rozpad, na ten rezavý zámek na tom plotě. Jo, na plotě, dobře. Já jenom jako, jestli tam máš ještě něco zůstávat dole. Ale jako vodní fitera mě trošku vytěžila, teda, chtěl jsem říct vyděsila. Jestli je něco, co mě děsí, nebo spíš nasírá v amnéži, tak jsou to stromy. Jo, parkování to známe. Ne parkování, ale prostě jde o to, že ty vole, ty stromy a keře jsou tak strašně nevyspytatelný, že ty jak se k ní přiblížíš, můžeš se proklipovat přes texturu. Tak, this is the house of mayor, maybe he's alive. No, teď mi to přesně napsalo, takže jsme přehraní. Fakt jo? Sanity potion na pravé poličce, olej, a Justin! Je, to byla To byla halvka. Pane Justine, no mě dobíjí dveře, mamím! Mami! Jo, dobře. Víď to... Tak ty vole, já to musím trošku prožívat, že jo. Já taky ne. Já jsem dneska měl koblihu heč. Cesta na levu. Do levandule. Levele revoa. Máme leder. Ledr? Ano, teďka si mě pochopil krásně, protože já si pamatuju, že v jednom custom story jsem ti říkal, že máš tam ledr a ty prý, jakou páku, já tu žádnou páku nevidím. Já říkám prostě, ledr, jako žebřík. Já jsem měl naprosto šitózní mikrofon. Dobře, ale teď už nevím jak já dál, taky. Protože... Už máme tady kundičkované dveře. Ty dveře, co jsou zakundičkované, tak ty se dají... Ano. Ale... Bale? Jo, tak prosím tě, v té celé máš prostě díru v těch mřížích. Tou se musíš proškvrnit, cože? No prostě musíš se prolézt tou dírou. Když si tam poskládej krabičky, byčky, ano. A sanity potion. A... Jako v celém až... Je tam normálně po pravý straně u té postele máš normálně díru v mřížích. A tou se dá prolézt. Jo, a chápu. Už vidím. Našel jsem tady nějaký naháč, vypadl ze skříně a má jo, tam u sebe drill. Tam bylo vlastně, jenom kvůli tomu, aby ty si tam pozbíral looty, že jo? Mm-hmm. Kdo ví, proč tam byl ten naháč a ten drill v jedné skříni. Kdo ví, co ten naháč s tím drillem dělal? Třeba si drilloval druhej ánus, těžko. Ty píčo! Je tady brut! Aha, to byla haluška. Stefano, menfano. Tak počkej, ale... Jo, ale... Já jsem teďka tak krasil toho drillanta. Když říkáš, že je to haluška, tak... Ale počkej, tady jsou ještě druhé dveře a s tím absolutně nevím, co mám dělat. Tak teď jediné, co mě napadá, je teda se vrátit zpátky tam. No a s tím drillem zkusit rozdrillovat prdel. Dělám si prdel. Ne, hodinko. Aha, nejde to. Nejde to, protože je ten brut. Co ti udělal brut? Nic. Takže nic. Ale rozrazil ti dveře. Nic. Rozrazil dveře, ale jako co jiné. A za těmi dveřemi je co?
Z druhé dveře. A nejde jim drillovat? Ne. Počkej, já možná vím, ona možná ví. Pane Brute, prosím, ne. Proč já jakože mám teďka na vás takové štěstí, bíjáči? To bylo 27 minut, pane Brute, já se s váma tu nebudu teďka srát. Já tady nežím. To byla já. SMS-ka, dámy a pánové. A to nevím, jestli nebylo, že... Jako, jestliže už neplní se mi paměť. Jakože na disku? Jakože na mobilu. Tak pojď. No, tak... Aha. Tak nechoď, ty vole, když mě nechočeš. Nevím, stejně to bude trošku prostříhané, ale asi bychom to tady pro první pár dokončil. Já si teda uvolním místo na webce a můžeme hnedka druhý dát. OK. Takže, dámy a paní, děkujeme, že jsi pozdravil tento první part. Druhý part teda asi vlastně vyjde až na měsíc. Ano, bude to velmi trýblit, takže bude... Takže se oplatí těkat. Takže my se s vámi loučíme, užijte si krásný třeba zbytek víkendu, nebo nevím, jaký to je den, to jsem ještě... Krásné Velikonoce. A Velikonoce taky, no. A MDŽ, doufám, že jste si užili včera taky. A taky vám poved narozeniny, že jste si užili. A můj svátek doufám, že si užijete za dva dny. Děkuji. Sladěvučkých 25. Děkuji. A můj svátek 24. Takže já nemám co dodat. Zatím? Pak. Ano. A pik. To je konec. Yeah.